Neměl jsem vůbec čas se vám tady ozvat, protože jsem musel pomáhat Stepíkovi napsat dopis tetě Janě do útulku. A není to tajný dopis, tak vám ho můžu ukázat také. Ahoj, teto. Víš, jak jsi mi říkala, že když budu hodný, tak se tady budu mít jak prase v žitě? Zlobím jak čert. Včera jsem se houpal na záclonách a pak ještě na babičky županu v koupelně. Z věšáku v předsíni jsem schodil všechno, co tam bylo, bez tak k ničemu. Jednu fialku jsem utopil v kýblu s vodou, s tou druhou jsem hrál kočičí basketbal. A víš co? Jak prase v žitě se mám i tak. Mám dva kamarády, Oskárka a Kristiána. Vzali mě do party a teď už jsme pořád spolu. Hlavně spolu pořád blbneme. Mamka říká, že běháme jak koně. I já běhám. Já běhám. Nohu už mám v pořádku. I stehy mi z ní zítra už vyndají. A mám už teď na klinice kartu na svoje vlastní jméno. Vůbec všechno teď mám vlastní. Já si, teto, myslím, že jsem asi nějaký ztracený kočičí princ, protože jak si byla smutná, že ani zajímavě zbarvená koťata teď nikdo nechce a černé a ještě pajdavé k tomu, to už zůstanu v útulku na pořád. A hele, vybrali si mě jako prvního. A viděla si, jaké tady mají krasavce, hlavně Kristiánka. Poznámka zapisovatele. A když si vybrali mě, tak jsem asi krasavec také. I mamka to říká, že jsem krasavec. Ještě tady mají papoušky a včera jsem ukradl ze stolu rajče. Pozdravuj celou naši partu v útulku, vyřitím, že se nemají bát, když si pro ně někdo přijde, protože doma je super. Hlavně, aby si pro ně také někdo přišel. Moc jim to všem přeju, aby byli také doma. Mamka říká, že koček je na světě tak strašně moc, že pro všechny není místo. A já si myslím, i Kristiánek si to myslí, že kdo má pro kočky místo v srdci, tak si ho najde i doma. Tak takhle se tady mám, teto. Brzy k něm přijeď. Mamka má dvě láhve proseka a já ti ukážu, jak umím skákat k papouchům. Pa, bývalý pajda, teď Stepík, zapsal můj velký brácha Kristián. Tak dneska tedy takhle. Báš, Kristián.